Ráno jsem si zahrála Duolingo. Zacvičila si na sluníčku. No, zacvičila. Zacvičila. A šla jsem s psíky na procházku. A během té procházky jsem se stavovala na hřbitově, protože naše babička chtěla zalít hrob a já tam normálně nechodím. Takže se tam moc neorientuju. Na hřbitov bych potřebovala GPSku, protože prostě se tam nevyznám. A vlastně od chvíle, kdy jsem vyšla z toho domu, to bylo krásný, protože jsem potkávala samý milý lidi. Už cestou do těch hřbitovních schodů jsem potkala dva lidi, kteří se na mě krásně usmáli a pozdravili, i když se neznáme. Když jsem přišla na hřbitov, tak tam byl pán, šla jsem tam se psama, normálně se tam se psama chodit nesmí. Já jsem se pak odložila tam kousek dál, naštěstí byly holky hodný, čekali, žádnou neplechu tam nedělali, tady sedím blbě proti světlu. No a přišla jsem tam a hnedka tam byl u konviček pán, takový postarší, co mi řekl, je, to si tady paní neberte, tu konvičku, to byste se pronesla, tamhle jsou dál a ještě menší. Prostě já jsem koukala, tak jsem šla dál, vzala jsem si menší konvičku až někde dál. Hrob jsem teda s pomocí babičky našla. Online pomoc na telefonu byla prostě potřeba, protože jsem tam bloudila. No a šla jsem potom dál na tu procházku, která byla úžasná. A cestou zpátky jsem si říkala, že bych si fakt někde dala nanuka nebo nějakou zmrzlinu. A pak jsem si říkala, ten nanuk by mě možná udělal větší radost. Jenomže jak jsem šla s oběma psama, oni nejsou zvyklí čekat někde před obchodem a navíc ta jedna z nich byla strašně zabahněná. Takže tam nebyla možnost, kde jako je nechat a vlítnout si pro ten nanuk. No a přišla jsem domů a tady byla moje maminka na kafičku u babičky Jirky. A co mi nedala? Výbornýho nanučka, na který jsem měla chuť. Jo. Byl to Kuba, měla jsem chuť na myšu, ale toho teďka tady poblíž nemají. Takže Kuba přišel ke mně jako odměna za dobře vykonané vnitřní nastavení. Takže kéž se nám toto daří i v oblastech, které jsou pro nás výzvou, jak se říká, a ať se prostě všechno tvoří v lehkosti pro nás a bez tlaku. Mějte krásný den, čau.